Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 9, 54, 71, 65, 52, 62, 61, 75, 16, 53, 43, 72, 8, 66, 11, 60, 6, 44, 57 a číslo 13. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 5, 2, 6, 5 a 1. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.